HBO uvádí 12 hrdinů podle skutečné události. Od února 1993. Mohutná exploze poškodila suterén světového obchodního centra pod věží číslo 2. Teroristická bomba, jaký strašlivý zločin. Od 19. srpna 1998. Our embassies in Nairobi and Dar es Salaam were bombed. The Bin Laden terrorist network was responsible. Sebevražedný atentátník roztrhl trup lodi. Prayers are with the families of those killed at the explosion involving the US naval vessel Cole. Tyto útoky naplánoval Bin Laden, ukrytý v afgánských horách. 9. září 2001. Ahmada Šáha Masúda, vůdce Severní aliance, zavraždili dva členové Al-Káidy. Masúdova smrt destabilizovala Severní alianci. Byla odstraněna jediná hrozba moci Talibánu v Afghánistánu. Я сказал тогда американскому коллеге: "Знаешь, меня это очень тревожит. Такое чувство, что что-то должно произойти. Они явно к чему-то готовятся." Tak máme konečně krb. Jo, teda něco jako krb, je na plyn. Ale je to krb. Mary? Tak jo, hop nahoru. Tak ukáž. Obojeme botičky. Hezky kreslíš. To je beruška. Beruška? No ne, ta je nádherná. Nechci to tady zařizovat, napřed vymalujeme. A tím my myslím tebe. To bude dost práce. Seguro je po Demos Jägar a un Akverdio. To znamená co? Že vymaluješ, věř mi. Krásnej dům. Naučíš španělsky, tati. Jo, mám to v pořadí. Odvezeš mě do školy? Aha, a taky tě vyzvednu. Vážně? Jo, můžeš to stlumit? Tak. Na konci ostrova Menestru. Tati, hele. Obchodní centrum. Dvě letadla narazila do světového obchodního centra. Je to nepochybně teroristický útok na naší zemi. Jednalo se údajně o unesené Boeingy 767 společnosti American Airlines. Zaplať, konečně. Do prdele. Fakt? Jo. Co je sakra? Klídek, jo? Jsou ucpaný silnice. Opravdu? My tady ale do prdele mrzneme celou noc. Nechceš si taky skočit do řeky? Stavil ses ve Starbucks? Kde hele, mám kafe? Milo je 8.30. Co se děje? Vy to asi nevíte. Ne, koupali jsme se, vole. Sakra, letěj dost nízko. To je ve výcviku? Žádný výcvik. Tango 3, Joshe Bailey, zvláštní operace, Fox prosím. Fox 5. Bailey, na trojce, pane. Řekl jste trojka? Ano. Nahlas! Joshi, pro boha, vy jste to pěkně posrali. Co je to potvrzený? To já nemusím vědět, to je vaše práce. My jsme připraveni, tak se mnou nezdržuj. Proč jste tady bez uniformy zarostlý? Z Kuwaitu jste doma už 3 neděle. Ano, pane, omlouvám se, ale mám ještě dovolenou. Když jste tady, dovolená končí. Vidíte, kapitáne, že máme práci. Co chcete? Chci svůj tým, pane. Tým nemáte. Jste převelen ke mně, tedy na svou žádost. To bylo předtím, než ty sráči nabourali letadlama do baráku. No, váš praporčík žádá o odchod do výslužby, abyste byl povýšen. Váš tým neexistuje, ano? Až bude příležitost, přeřadí vás k nové jednotce. Být vámi sednu si a začnu studovat zprávy o Afghánistánu. Ty útoky řídil Talibán. Připravila to Al-Káida a ta sídlí v Afghánistánu. Ale Blízký východ je naše oblast. Vážně? To ani nevím. Je to tak, oblast nemáte, protože už nemáte tým. Tak někam zalezte a nechte mě pracovat. Kurva. Seržante, kdo je na čtyřce? Věž se nedlouho potom zřítila. Ztráty na životech jsou katastrofální, odhaduje se 10 tisíc. Tento počet se však může zvýšit. Na těchto záběrech natočených za řekou Potomek je hořící Pentagon.
Požár se rozšířil poté, co do budovy dnes ráno kolem 9:45 narazilo další unesené letadlo, pravděpodobně let společnosti American Airlines. Na jeho palubě bylo 450 cestujících. Zdravím tě. Ahoj, Milo. Co tady chceš? Chci svůj tým. Tvoje chalapeňo asi nebude ráda, co? No, to asi ne. O čem to mluvíš? Tým skončil. Kvůli tobě teď na to budem koukat jako blbci v televizi. Udělal jsem to kvůli rodině. Mohl jsem vědět, že bude válka. Jo, ty a rodinka budete v pohodě v kanceláři. Tak si myslíš, že budu sedět a koukat se na to, dile? Ha? Mluvil jsi s Boversem? Jo, mluvil, jenomže on řekl ne. Mě neodmítne. Doufám, že jsi neposlal ty papíry. Ne, mám je na stole. Dobrý. Když je to na Blízkém východě, jde pátá skupina. No to si piš. Jasně, teda. Měli bychom jít. Jenom mít velitele. My do toho půjdem, to si pište. Má poradu, pane. Soukromou poradu. Pane. Žádost o výslužbu? Není co podávat, pane. Stále jsem praporčík oddílu 595. A můj tým má víc bojových zkušeností než celá pátá skupina. Peklo prožité v Somálsku, pouštní bouře, to něco znamená. Když tým zrušíte, přijdete o svoji největší zbraň. Jo. Dobře. Dám vám nového velitele. Máme velitele, pane. Váš velitel nemá zkušenosti z boje. Nikdy nebyl ve válce. Velel jen ve výcviku. Už byl přeřazen na štáb. Zničí si kariéru, rozumíte tomu? Pokud dovolíte, pane, tak našemu týmu velel 2 roky. Jestli to podle vás dělal kvůli kariéře, tak ho vůbec neznáte, pane. Jen seďte. No, promiňte ten stůl. Ne, ne. Dobrý úder. Tam, kam jdete, se vám bude hodit. Speciálové nefasují spotky? Armáda to jen nečekala. Jo. No, to asi nikdo. Vyřiď, že špinavou práci nedělám. Maršo. Zbytek, až se vrátíš. Ahoj, kámo. Mizíš? Jo, musím jít. Na dlouho? To nevím. Ale... víš, že tě mám rád. Ale, takže jsi došla až k troubě. Jiná brečí, já uklízím. Poslyš, tak si říkám, až budu pryč, budeš mít na tu troubu času dost. A já už nějak moc času nemám, tak... Jo, a víš, co bys teď chtěl dělat? No, mám 2 hodiny, bude to rychle. Jo, to ani omylem. Napínat ti je jediná možnost, jak se mi vrátíš. Prosím. Mm-mm. Na špičičku. Tak víš co? Mm-hmm. Ta válka brzy skončí. Počítám tak za týden. Opravdu. Jdi vzbudit děti.
Buď chvíli u nich. Vím, do čeho jdeš. Oni ne. Nikdy si nepřej, co nechceš. Jsou to 2 měsíce, co jsi letěla do New Yorku. Mně to nemusíš vysvětlovat. Můj muž je voják. Měla jsem kliku. Protože jsem se musela bát jen malárie a že spadne vrtulník. Nejhorší je cesta tam a zpátky. Teď už ne. Je fuk, jak tam budeš dlouho, když se pak vrátíš. Chápeš to? Jo, chápu. Řekni, že se vrátíš. Nemůžu, to nosí smůlu. Já to chci slyšet. Vrátím se. Kde bydlíme? Támhle ty baráky, ty jsou pro týmy. Čísla oddílů jsou na dveřích. V terénu se nezdraví. Chceš, aby nám zabili velitele? Všichni jsou naši. Fakt, jo? Tamhle ten? Ten můj není. A tenhle určitě ne. Ale nekecej, vole. Se skamarádíme, vypadá milé. Tamten? Jo. Pozor, pozor. Ahoj. Jaké chlapi? Vánoce jsou dřív, co? No jo, ho, kde se flákáte? Museli jsme na koncert Nickelback. A házeli jste jim kalhotky? To ne, ne. Čekali jsme, až se zlepší počasí. Co já vím, počasí se do června nezmění. V noci sněžilo, zvykejte si. Fakt? Jo. Hele, co to je? Výstrojní asi dostal zlatou kartu. Zimní věci má zatím jenom 10. horská. Nechce se dělit. Hlavně, ať mají GPS. To, kam jdeme, není na žádný mapě. Provedu, kapitáne. Hele, co 5:15 nechali u stanu. Sticha, to je Britney Spears. Za 5 měsíců, tady ti to taky naroste. No kečej, a je to paruka, můžu si žáhnout jen řekni jednou. Řekni si kofrový ženě, ta to má ráda. Kapitán, řekni, nechat to vejde. Ale co se děje, co se děje? No, no, bacha, vrnu mi krev paga. Co je? Ať tě ani nenapadne. Tak jo, připravte si tušky. 5 týmů už bylo na poučení. A kapitáne, spoleháme na tebe, takže žádný stres. Děkuju ti. Zatím, hoši. Jo, nandej jim to. Bin Laden financuje Talibán i Al-Kaidu a v Afghánistánu zřizuje výcvikové tábory teroristů. Na území USA dosáhl úspěch a chce další. Když ho nezastavíme, bude toho víc. Bin Laden je sice mozek, ale nemylte se. Talibán je v Afghánistánu jako jeho svaly. Když je zbavíme jejich moci, nemůže je použít k útokům. Mazar-e Šarif. Kdo ovládá město, ovládá Afghánistán. Když ho Talibánu vezmeme, tak ochromíme Bin Ladina. To je půl pravdy. Jestli mě budete přerušovat, může to být pravda celá. Ne. Nic brát nebudeme. Tím, kdo získá Mazáre, je generál Dostum. Náčelník Afgánské severní aliance. Má vojáky, má informace, zná skály, zná každou jeskyni, ale především ho velice zajímá Talibán. Takže údery ze vzduchu?
Promiňte, pane. Ne, to jste trefil. Dostum nemůže vyhnat Talibán úplně sám. Tohle je plán. Vysadíme vás na sever Afghánistánu. Tam se setkáte s operativcem CIA, odvede vás k Dostumovi. Úkolem je získat jeho důvěru, přidat se k jeho milici a bojovat po jeho boku, dokud neobsadí opěrné body Talibánu. Až tam budete, požádáte o přesné údery ze vzduchu. Ostatní udělá Dostum, jedno po druhém, jeden opěrný bod za druhým, než dojde do Mazáre a Talibán padne. Máte 6 týdnů. Musí stačit 3, pane. Proč? Ne. Dobře, nevadí. Proč 3? Už tam přece byli Rusové, dělali totéž a psali o tom. Vždycky tam ucpával všechny průsmyky sníh od půlky listopadu. Každý rok pravidelně. A když špatné počasí vadilo i Rusům, mělo by nás to zajímat. Za 3 týdny do Mazáre nedojdeme. Začne sněžit, Talibán se zakope a pak bude konec. Leteckou podporu poskytnou B-52 z 10 000 metrů. Jak se dostanete blíž, aby vám na hlavu nespadla bomba? Budu jim uhýbat, pane. 3 týdny navíc jsou rezerva na průser. Průsery nebudou, 3 týdny nám stačí. Věříte si, i když jste to nikdy nedělal? Nebyl jste ve válce. Podle mě to nevýhoda není, pane. To mi musíte vysvětlit. Spojíme se s náčelníkem, o kterém nic nevíme. Nerozeznáme nepřátele a spojence. Půjdeme přes minové pole z celé 100 různých válek. A nikdo nežádal B-52 o podporu chytrou bombou, takže jestli vám někdo tvrdí, že už to někdy dělal, tak vám lže. Na to není příručka, musíme ji napsat. O téhle akci jsem už poučil 5 velitelů. Dohromady mají 100 let bojových zkušeností. Ale jen vy jste pochopil, jak to je. Proto chci vás a 11 mužů. Úderný oddíl Degr. Asi bych vám měl říct, že i kdybyste uspěli. Naděje na návrat... Je 100%, pane, když dovolíte. Taky jsem něco slíbil. Nemáte rozum, Nelson. Co vám slíbilo? Vánoce. To, co děláme, je šílený. Jak můžeš milovat rodinu a přitom jít do války? Vyrážíte ve 22.00. Odchod. Ne, nechte to. Jděte. Kapitáne? To nejdůležitější, co si berete do boje, je důvod proč. Tohle je zvěží z New Yorku. Vemte si to sebou. Naši vlast napadlo 19 mužů. Vás 12 jim to vrátí jako první. Jděte a vyhrajte. Díky, pane. Dobrý, jo? Pane, jo, půjdeme tam první. Jo, něco jako program Apollo. A víš, co poslali do vesmíru nejdřív? Co? V opici. No, bezva. Hele, brácho. Řekli 6 neděl, tak 6. Nesmíme spěchat. I bez toho počasí to bude vo hubu. A jestli nás chceš hlavně udržet naživu, je po nás už teď. Jo, nechci přijít ani o jedinýho chlapa. Vrátíme se jako vítězové. Tak to ti teda věřím. Pojď, řekneme jim, že se jde. Ukamenovali ji za to, že byla těhotná za svobodná. Tohle dělá Talibán ženským v Afghánistánu. Bože můj, vypni ten nos. To máme pro informaci. Žádná informace, motivace. A ty máme 2 věty. Není co študovat, hoši, jen zabij toho, kdo střílí. Tak se to dělá, děkuju vám moc, pane chytrý. Je, hele, Michaelsi, to jsi ty? Ještě, jak se tomu říká, to jsou kučery, nebo tak. Hoši, jsem rád učesanej. Poslouchejte. Takže, hoši, vybrali nás, jdeme. Dobrá! Porazili jsme dalších 5 týmů, vysadí nás za nepřátelskou linii, spojíme se s vůdcem Severní aliance, generál Abdul Dostum. Pomůžeme mu proti Talibánu a zdobitím města Mazáre Šarif. To je opěrný bod a největší základna Talibánu na severu. Když to město nezískáme, celý země se stane výcvikovej tábor teroristů.
Světovým obchodním centrem začali, ještě s námi neskončili. Máme na to ale jenom 3 neděle. A kolik má vojáků? Tak 200 placených a k tomu neurčený počet příležitostných milicí. A druhá strana? Druhá strana má asi 50 tisíc bojovníků Talibánu a Al-Kaidy. Mají rakety, tanky, minomety, kulomety. Je jich hodně. 5 000 proti 1. Velký výběr cílů. Mně se ten nepoměr líbí. Pánové, po přistání máme k pomoci 9 hodin cesty. Což znamená, že neexistuje. Budeme na to sami. Musíme si uvědomit, že zajetí nepřipadá v úvahu. A viděli jste snad, co Talibán dělá zajacům, ne? Jo. Ano. Ukážou, co je to trpět. Ale hovno, já umřu v botách. Amen. To já taky. Já taky. Letíme v noci, 1 letadlo bez podpory, tak se zbalte a zdřimněte si. Zkušební let byl v pohodě? My jsme zkušební. Kdybys umřel, ten dopis by si tvoje žena chtěla přečíst. Já jsem slíbil, že se vrátím. A nenapíšu, že chci ten slib porušit. Skafandru, dveře zavřený nebudou. Jak vysoko vůbec letíme? To je dobrá otázka. Bude to určitě nad 3 000 metrů, když tady máš kyslík. 3 000 metrů mají ty hory, přes který letíme. Písečná bouře by zničila motor a z kopců střílej rakety. To by musel na 6 000. Ale Chinook na 6 000 nemůže. To víš, že ne. Dáme 7 500. Jo? A jak to mašina snáší? To se dozvíme. Je tu kyslík i pro nás? Masky jsou vzadu, ale nefungujou. Minule nešly ani naše. Už jsme z toho trochu blbli. Skoro jsme to naparali do skály. Sakra, tak to bude hypoxie. U mě ne. Pořád se koukám tamhle na toho křidla. Ohlásíme se. Jdeme do mraku, pánové. Takhle vysoko s vrtulníkem ještě nikdy nikdo neletěl. Přivažte se. Já jsem hypoxii nikdy neměl. Fakt? Je to skvělý. To jenom omdlíš. Jako kdybys 9 hodin spal. No toho spaní se teda nebojím. Mnohem horší je potom kocovina. Jo, to jo. Víte, proč armáda používá činuky, že jo? Proč? Aby jsme šli do boje pořádně nasraný. Jo, jo. No jasně, jsem děsně vtipnej. Zařízení připraveno. EOS světlice ČEV. 595 máme povolení ke startu. Na hrudi křídla stříbrná, svou povinnost teď každý zná. Do boje jdem každého dne, vždy 2 rety jsme zelené. Tady 1213, zhoršuje se viditelnost. Otáčíme, není nic vidět.
se klesáme. Umyslně? Umyslně? Rozumím, přistání za dvě minuty. Dvě minuty! Dvě minuty! Dvě minuty! Vstávat! Oblíkat noční vidění! Pravý střelec vidí místo přistání, výška 7 metrů. Připravit! Hotovo, jdeme na to! 5, 4, 3, 2, dopředu. Tam! A dolů. Vidíš tam ty dva? A vlevo čisto, pravo čisto. To je do toho? 5, 4, 3, rampu spustit, rampa, rampa. To asi nebudou naši. Kapitáne, odpočiň si. Hele, odpočiň si. Jo. Hlavní je být ne super člověk. Říkali, že je to celý oddíl. Někdo tu je! Sakra! Schovejte ty zbraně! Schovejte zbraně! Ne, ne, ne! Jsme vaši, jen klid! Sakra! Tak odložte zbraně! Vemte si to! Tohle je váš doprovod! Vemte si je! Promiňte! Asalamu alaykum. Mi chi qarar kanid astam ina na faray mas omadem. Shayk mi tamam nafeh. Va komandan faqir astam. Muze zid je se omlouvame. Dostarem. Mi bakhshim. Dostes dostar. Ina i qarar chi kar mikune? Ma omadem ki shoma ro komak kunem. Ina faray ro bibin. Si velitel? Jo, sem. Dete pozdě. Jo, ale sme tu. Ty neumíš dary? Ani slovo. A co uzbecky? Trochu, ale slušně rusky. Aha, s ruštinou to půjde. Musíme jít, je to daleko. Schodili vás na blbým místě. Pozbírejte si věci, jdeme. Hele, ne, nech to, ne. Jo. Jo, děkuju. To je ono. Tohle je Alamo. Tady se vyspíte. Vemte si první hlídku, střídání po dvou hodinách. Dávejte bacha. Rozumím, jdeme. A víš, že v Alamu všichni zemli, jo? Tohle si radši nech pro sebe. Tohle je skvělý. Jo, to se bude v muslimský zemi moc líbit. Dárky nejsou naše věc, ale tvoje. Pojďte dál. Váš novej domov. Klidně snězte, co chcete. Dobrej chleba. Co je tohle, nevím, ale je to dobrý. Jak to tu vypadá? Jaký máš informace? Řeknu ti, co vím, ale moc toho není. Ze Severní aliance zbyly 3 samostatné milice, jo? A jdou všechny proti sobě. Generál Dostum, generál Ata, generál Bohakik. Takže 3 skupiny, ale nekomunikujou a nepomáhají si.
a když se potkají na bojišti, vykašlou se na Talibán a začnou se zabíjet. Co náš kontakt, generál Dostum? Generál Abdul Rashid Dostum. Je to Uzbek. Od 16 bojoval proti Rusům. Teď je mu 55. Jo, to je životopis. Jaký je? Jaký je? Jo, jaký, jako člověk, steklej, smutný. Má rád muzikály. Má rád muzikály, bezva. Hele, odhadovat lidi umím, ale s ním je to fakt těžký, jo? Vím jenom dvě věci. Nenávidí Talibán a oni nenávidí jeho. Máme se bát, že nás někdo z nich zkusí Talibánu prodat? Já bych se bál hodně, bejt váma. Jo. A umí Dostum anglicky? Ne, mluví tádžicky a uzbecky a taky dary. Mluví paštunsky, taky mluví Talibán. A umí rusky, to se ti bude hodit. Ty tam půjdeš s námi? Ne, teď odcházím. Čeká mě 50 kiláků, nesu peníze jinému náčelníkovi. Ale třeba se pak sejdeme na bojišti. Tak radši nestřílejte na toho s kšiltem dozadu. Dáme pozor. Ten špion je milej. Jo, pobíhá tady a organizuje. Ale jedno ti řeknu, že má fakt kuráž. Hele! A kde je? Kdo? Dostum. To nevím. Ale ví o nás, ne? Celá tahle země o vás ví. Držím palce. Vážně. Já taky. Dejte jim sodu. Pojď se podívat. Hřbitov impérií. Jsme tu taky. Tady vidíš, že psát na zeď nosí smůlu, takže to radši nedělím. Kapitáne, odpočiň si. Něco se mi nezdá. Ale hlavní je být chytrý a ne super člověk. Jo, já vím. Beru si další hlídku. Masud. Když umřel, umřela s ním celá Severní aliance. Generále, salam alejkum, mír s vámi. Válejkum salam. Mě skazali, že vy gavaríte po rusky. Хорошо znat jazyk svojich vragov. Co to říkal? Že je dobrý znát jazyk nepřítele. Poceluj. Mám laka tomu kusom. Čajte, Jaras! Poforme. Mám tam jít sám? Jo, jenom ti. Spencer se mu koukám líbí. Možná, že má rád brunety. Jo, vypadá to tak. Nedáme mu ten dárek.
Korm kaňám. Jo, fikr mi kone moje vonost. No, ne, von, hora ordan. Mají kaní, gavariat, spasiba. Co říkal? Asi to není nic moc. Dělá, jako kdyby to byl pytel hoven. Zkusíš vodku, kapitáne? Generále. Na nové americké přátele. Doufám, že nechtějí vyhrát kopírováním Rusů. Vy mluvíte anglicky? S tím, co ti to řekl, jsem nemluvil. Kde mám bomby? Generále, mám víc bomb, než můžete chtít. Ukážete mi pozici tady. Proč mluvíte mladý? Je náš velitel, pane. Řekni, ať se sklidí. Hillary. Vyšší komandant Fallet. Vyšší ne, Bobo John. Generále, já jsem velitel. Je to můj tým, mluvte se mnou, ano? Toto je má země. Já o tom vím. Vaše je země, ale naše je nebe. Chcete bomby? Mluvte se mnou. Dobrá. Budeme. Proč tu máš tyto muže? Na to se můžu ptát taky. Nechtěj to vědět. Hele. Hele. Ty oči. Zabiják. Tyhle oči. Zabiják. Ano. Zabiják. Co jsi zabil ty? Chcete to vidět? Tak mě vemte k Talibánu. Dobrá. Jdeme. Jala. To šlo raz, dva. Ale radši na něj moc nemachruj, nebo nás prodá nejvyšší nabídce. Musí vědět, kam až se dám zatlačit. Oči zabijáka. Generále, jak daleko je Talibán? 5 hodin, dám vám koně. Je jich 6, potřebuju 12, je nás 12. Mám 6. Kapitáne, asi na tebe pořád tlačí. Nechci dělit tým, ale... To by se stejně stalo, bude to teď. Ale aspoň chce bojovat. Já myslel, že z nás chce jenom tahat prachy. Ukážete mi na mapě, kam máme jít? Kobaky, to je za horami. Tak, dealer, Coffers, Michaels, Bennett a Jackson jdou se mnou. Blacku vyvemte zásoby a střelivo. Před 4 dny jsem vzal Talibánu Dehy. Mula Razan, vůdce Talibánu, na vás vypsal odměnu. Celých 100 000 dolarů za vaše tělo. 50 000 za skrvavenou uniformu. Jenom. Trochu málo. Měl bys přihodit, Talibane. Vem to z lepší stránky. Kdyby nás chtěl prodat, těch 12 koní by měl, to ti garantuju. Kdo už jezdil? Nikdo? Já na táboře, bylo mi 9. Cancún, o prázdninách, ale byl jsem zlitej. Já neumím vůbec. Aha, takže nikdo. No to bude sranda. Tak jo. Kopnutí znamená jeď. Tohle je volant. Vlevo, doleva, vpravo, doprava. Zatáhneš stát. Aha. A nebude čekat. Do sedel. Domluvím zásobování, jo? Naplánuju schoz. Jak se jmenuje? Požádám o střelivo pro dostupu. Jméno? Já vím, jmenuje se nějak. Jo a Decky, Michaels bude ve spojení. Hlášení po 4 hodinách. Vyzkouší si tě. A já si vyzkouším jeho. To asi není dobrý nápad. To se dozvíme. Dobrý. Krucinál. Držte se. Vypadá to, že máte talent.
Tak, jedeme. Nerozbij si koně, major. کی گردانی در استرا بشناسی درست چطور نشته میشه طرفیم بی بی سم افته موتنه پانچده زربهشت چند میشه ماشالله مولا رحم کن زرفان میلیم مولا مولا زربه رحم کن مولا باز نمیکنم رحم کن نه نام خدا رحم کن خدا گیری باز نمیکنم نیاز خدا نیاز خدا بلا رحم کن بلا رحم کن خدا برای خدا از برای خدا از برای خدا از برای خدا خدا رحم کن نیاز خدا رحم کن کافی باش رحم کن کافی باش الله اکبر قانونی هدایت خدا ری که هیچ دختر بالاتر ازش سال باید درس نخونم شما معلم ما خستید علایت گرفتید Nelíbí se mi, jak na nás koukají. Na třech hodinách si samopaly a pozorovat. Jo, vidím. Proč kurva zastavuje? To nevím. Počem umí a stanavílis. Nám nůžny pripásy. Zásoby. Jo, jsme jako na střelnici. To si snad děláš prdel. Riskovat životy kvůli troše vody? Ne, předvádí se. Vidíte, ty Američani jsou se mnou. Nedívej se sakra dolů. Kunde, kam se díváš? Hneď hlavou přenese se váha i váha koně. Jasný? Jo, jo, jasný. Hej, šéfe. Co? Sakra. Vzal nás na severní stranu. To je asi blbý. Je. Satelity jsou na jihu. Sem přes kopce se nedostane žádný signál. Musím vyjet nahoru a zkusit lepší kontakt.
Takže nás utábořil na mrtvém bodě. Myslíš si, že o tom ví? U nás doma vím, kde signál je a kde není. Takže ani GPS? Ne, úplný hovno. Tví muži jsou pomalí. Talibán budeme zabíjet ráno. Vidím tě. Jo, já vím. Bezva mušketa. No, máme na džíbes. Na džíb? Ale jdu se vychcat, takže... Ne. Já radši sám, jo? Respektuj kulturu. Kluk pitomej. Milo? Jo, co je? Někdo tě sleduje? Já. Viděl jsi, jak do Stumovy lidi vyrazili? Jo. Celá armáda vyjede za 5 minut. Není to sranda, tady ne. To je jasný. Jo, oni se vyznají. Jak to, že víš tolik o koní? Vyrostl jsem na ranči. Táta mě učil. Koně byly to jediný, co uměl a na co byl hodnej. Takže vládnul tvrdou pěstí? A řemenem. Vším, co měl zrovna po ruce. Jo? To by se líbilo mýmu fotrovi. To jo. Doufám, že se dívají, jak nám to jde. Na Afghánistán útočili poslední 2000 let úplně všichni. Čingis Khan, Alexandr Veliký. Ty jsi o tom něco četl? Učil jsem dějepis. Ale ne, ty sám. Jo. Sakra, vlastně jo, asi jsem něco četl. Tvoje hlášení nebylo moc dlouhý. Proč? Co se stalo? Porval jsem se s chlápkem, co mi dělal do holky, a docela jsem ho seřezal. Vypadalo to, že půjdu sedět, tak jsem šel na vojnu. Pěkný. A teď po letech tu dřepíš v jeskyni. Jo, měl jsem jít do basy. Proč tví muži drží stráž? Jste mý hosté, chráním vás. My nejsme jenom hosté, generále. Jsme spojenci. Mí muži nehlídají tebe, hlídají s tebou. Je to moje zodpovědnost. Tak jsme vycvičení, plníme rozkazy. To je ten rozdíl mezi námi. Ty máš nad sebou hodně lidí. Nade mnou je jen Bůh. Pane, jo. Ten se umí zkamarádit. Jo. Pane? Hlášení od Spencera. Žádá schoz zásob pro Dostuma. Blíží se zima, potřebuje výstroj a potraviny. Pošlete to. Kde je Nelson? Nevíme, terén nám znemožňuje spojení. Ale domnívá se, že je na cestě do Dostumova štábu. Pravděpodobně tady. Aha. Kobaky. Moment, proč nejsou Nelson a Spencer spolu? Nelson rozdělil tým, vzal 6 mužů a Spencera a zbytek mužů nechal na základně. Ježiši, proč to udělal? Dostum mu dal jen 6 koní, je to jediná možnost, jak přejít hory, ale podle Spencera nejsou ty koně jenom způsob dopravy. Spencer říká, že Dostum na ně spoléhá i v boji. Na koně? Ano, pane. Tam, muži Muli Razana. Kde? Vidíte ty pick-upy? Jsou to síly Talibánu před Bešamem. Aha, dobře, generále, řeknu vám, jak se to dělá. Musím blíž, abych zjistil souřadnice a výšku. Nebezpečné. Jsme moc daleko, odsud se nedá nic poznat. 500 mých mužů tu zemře a Američanům se nic nestane. A víš proč? Proč, pane? Protože když zemře Američan, vy odsud odejdete a prohrajeme válku. Ano, bomby schazujeme z 10 kilometrů. Nenavádí je letadlo, ale já, když se nedostanu blízko, nemůžu určit přesný cíl. Dej mi mapu. Tam, vidíš? Tady, Talibán. Tady, Talibán. A tady, Talibán. A teď schoď bombu. On to necháme. Jsme pořád daleko. Schoď bomby. Jak mám vědět, že to je Talibán? Kdo jiný by to byl? V horách je spousta armád a USA válčí jenom s jednou z nich.
Takže jsem lhář? Říkám, že jsme moc daleko a tak nevím, na koho míříme a koho zasáhneme. Razan, agent Ardosomas, nejste mi se dojmer. Ježíši, on fakt mluví s Talibánem. Makáte o Amriko a jasom. Máme demka bochošemet. Bukuch je Talibasi, tam máme kušemet. Ameriko na prvný. Mula Razan. Vidíš? Schoď bomby. Večer 1-7, tady Alfa 5-9-5. Žádáme schos na nepřítele. 8-4-7-2-6-5-4-3. Rozumíte příjem? Alfa 5-9-5 rozumí. 8-4-7-2-6-5-4-3 příjem. Rozumím, zahajte schos. Jestli je trefíš na komoru, tak si vážně kouzelník. No, nekecej. Vysvětlete jim někdo, že jsme minuli. Krucina. Sakra. Mizernej parchante. Tak to bylo trapné. Nebudu tady blbnout. Nechte toho, jsme jinde. Počkejte, já zjistím souřadnice. Kam to jde? Nevím. Kofr si. Zkusím to blíž. No, tak to dáš půjdu. Přece ti nenechám všecku srandu. Můžeme nový souřadnice? Jo, oni na ně už docela čekají. 8-3-9-6. Blíží se k ním oddíl nepřátel. Kapitáne, blíží se k vám oddíl. Buďte tady, jdeme. Generále, jejich předsunutá pozice je zničena. Proč nejdeme k vesnici? Když neposlechneš, co ti říkám, dlouho nepřežiješ. Chtěl jste bomby, zařídil jsem. Proč neutočíme?
To dnes není v plánu. A co je v plánu? Útok zítra. Zítra, skvěle. Takže to bylo... co? Jenom taková generálka. Generálka, jo. Skvělý. Já nesmlouvám. Ty boty jsou moje. To si ukrad z našeho schozu. Masbonč? Já nevím, co to je. Půlku našich věcí jsme nenašli. Jo. Jo, ta střecha je mi povědomá. Hele, tak kolik? Co je to? 10, 9, 50? Jo? Mají 10% našeho jídla a čtvrtinu dek. Chybí toho moc. Co? Líbí se jim masky. Slušej jim. Rád bych řekl, že bude líp, ale... víš, všude potkám někoho, komu je všechno úplně ukradený. Prostě jde a někoho zabije a usne, než položí hlavu na polštář. Já jsem si myslel, že budu lepší, ale... možná jsem jenom slabý. Ale pak mi došlo, ne. Že jsme pořád ještě lidi. Hele, už jdou. Tak jak to šlo? V pohodě, všechno je v cajku. Dobrý. A nesete všechno? Jako nákup v sámošce. Hele, Spencer, vidíš toho kluka? Jo. Nemůžu se ani vychcát, aby na mě nečuměl. Tak to je fascinující. Ne, to není. Fakt ne. Pořád za mnou leze jako pejsek. Proč mu pořád něco dáváš? To je ono, já mu nic nedávám. Jen za mnou chodí a směje se s tou svou starožitností. Tobě to nedošlo? Co jako? Ten kluk nás hlídá. Když někoho z nás zabijou, dostum popraví toho, kdo za to může. I s celou jeho rodinou. A tenhle chudák chytil tebe. Tak nezlob. Nezlob. Tak... hele, Nadžíbe. Koukni se, já... tu máš. Vem si lízátko. Do pusy. Ne, ne. Musíš to sundat a pak si to dej do pusy. Jo, do pusy. Jo. Fuj. To ne. Radši to ani neskoušej. Neser se do toho. Dej mi botu. Rozkošný. Sklapni. Fakt. Jejich další cíl. Bešam. Je tam jediný přístup a Taliban to ví. Zakopali se před vesnicí, jsou tam teď opevnění. Bude to pěkný masopan. Jo, ale proč tam Nelson chce jít? Sakra. Vybral jsem ho špatně? Za to Nelson nemůže. To je terénem. Jinak než přes Bešam do Mazáre nemůže. Možná ano, ale nesmíme sázet jenom na Nelsona. Vyšleme tam i další tým. Jestli se dostum do Bešamu nedostane, než začne zima, bude to pěkný průser. Generále, B-52 jsou připraveny.
Víš, co se to děje? Dostum chce vědět, jestli je jeho synovec pořád na straně Talibánu. Mnozí mění strany, obvykle jenom z nutnosti. Někteří každý týden. Ale proč to dělají? Často jsou to rolníci. Přijde Talibán, začne mučit, vraždit, nutí je bojovat. Zdá se mi to, nebo to každý jenom počítá prachy, jak se na nás koukne. Generále? Synovec odešel, můžeme začít. Jo, výborně. Válka pokračuje. Máme blízko k cíli. Můžete mi něco říct, abych mohl připravit své muže? Výborně. Nevím, jestli jsou koně dobrý nápad. Ty bomby je hodně vyplaší. Tyhle koně americké bomby znají. Nebudou se jich bát. Aha, víš, že bomby jsou americký. Dobře. Logický. Vuky 99, souřadnice. 8-3-4-2-6-6-4-9. Pravé křídlo je volné, generále. Američani, zůstaňte tu! Vstávaj se, Razan střílí svoje lidi. Ježíši Kriste. Hele, kde se to tady vzalo? Jak to, že Dostum tuhle cestu nezná? Vuky 99, žádáme schoz. Negativní, nic nemám. Děláš si srandu, je tady rota tanku, potřebuju schoz. Bohužel nemám palivo, pane, končí. Oni je zmasakrujou. Musíme jim kryt ústup. Michael Schoffer, skryjte nás. Je! Oči zabijáka. Dan! Tak ho drž, kurva. Teď ho přece držím. Ježiši Kriste. Dobrý. Je mrtvej. Zvedneme ho. Nahoru.
General Dosovas. بیاین کمبرای امریکایی ها و ضد طالبان بجنگم. جنرالی، وی تو تو znáte, ne? Co? Viděl jste o trase Talibánu, ale nic jste mi neřekl. Kdybyste mi to řekl, mohl se mi napadnout dřív, než se k nám dostali. Svoje lidi nechte zabíjet, ale nedovolím, abyste ohrozil ty moje, rozumíte? Kam přijdete, tam ohrožujete. Jo, keci. My bojujeme na koních proti tankům. Jste povinen mi říct o všem, co víte. Na to, co vím, nemáš žaludek. Ale hovno. Vy tady nezvítězíte, protože k sobě nejste upřímní. Čekáte vítězství, ale bez krve. Já jen čekám, že mi sdělíte strategické informace. Proč tady jinak jsme? Tvůj vztek vychází ze strachu, protože žiješ tam, kde život vypadá líp než ráj. Ale tady ne. Talibán ničí všechno, pro co žijeme. A ty neuspěješ, protože se bojíš smrti. Talibán jsou muži Muly Razana. Oni si to přejí. Oni věří, že odměna na ně čeká v ráji. Dejte mi potřebné informace a já je moc rád všechny odměním. Generále, spojuju vás s největším skladištěm zbraní na světě. Přestaňte mě už hlídat a začněte mi věřit. Největší skladiště zbraní je tady. Já nemám v armádě vojáky. Nemám, jen bojovníky. Přestaň být voják. Použij tohle. A pak z tebe bude bojovník. Sedni si. Dopravuj zbraně přes ten průsmyk. Tady není nic. Ani průchod, ani voda. Ani stín. Jediná cesta do Mazáre Šarif je tady přes průsmyk. Úzký místo. Jinak to nejde. Abychom získali Mazáry, musíme ho porazit v průsmyku. Ano, abychom došli do jejich základny u Tiangy, musíme získat Bešam. Víš, vy máte oblohu, ale válka se vyhrává na zemi. O jejich cestě jsem věděl, ale ty zbraně jsem nečekal. Fakír byl můj kmotřenec. Když ztratím muže, je to jako rána do srdce. Už mám srdce rozbodané, příteli. Nemysli si, že posílám své lidi na smrt. Já tohle vyhraju, přísahám Bohu. Věřím ti to. Taliban nebude bránit západní křídlo, protože nečeká, že by něco přišlo z pouště. Je to sice šílenství, ale... Ale co? Posily Talibánu přicházejí tudy, tímhle průsmykem. Proto se Dostumovi pořád nedaří postoupit. Talibánu stačí ho jenom zadržet, než sem přisunou další děla. Ale tady nic není, není tu voda, není tu nic. Když se k ním dostaneme zezadu, přerušíme jim cestu. Sklady, kolony, co půjde zničit, to zničte. Můžu pěšky. Ten kůň už mě ser. Je to přibližně 120 kiláků. Z chozby prozradil pozici. Musíme si vzít všecko sebou. Dá nám Dostum mezky? Jo, možná. Dobrý. Ale ten, kdo na to půjde, musí vědět, že to je jiný, než co jsme dělali. Budeš tam sám. Bez posil, bez odvozu, nic. Sakra, tohle nemůžu nikomu nařídit. Někdo se musí přihlásit. Ale můžeš. Stačí nám rozkaz.
Je to rozkaz. Udělám to rád. Mám si dva kluky. Bennett. Jo, jdu. Kofrs. To ti to trvalo. Děkuji, pane. Já děkuju. Držte se. Napráskejte jim, jo? Vždycky si vyberou ty nejhezčí. Bravo, mluv. Hele, máte koně? Jo. Jeďte k nám. Zase jsem rozdělil tým, poslal jsem dealera blíž k cíli. Rozumím. Jedeme. Vítejte v Ritzu, hoši. Sluha vám odvede koně dozadu. To se mi jdete kvůli tomuhle? Kde je bazén? Chci se trochu víc opálit. Masáž je, myslím, ve 4. No a co je se Spencerem? Jede kousek za náma. Sakra. Dobrý? Ale jo, jsem v pohodě. Jen musím z toho blbýho koně. Berou ho záda. Asi vyhřezlá plotínka. No, tak jo. Podej mi ho. Držím tě. Nezvi, proboha. Dobrý. Jsi těžký. Ne. Kurva. Promiň. To je dobrý. Tak hele, dealer prošvihl první hlášení. Jasně, v horách nemá signál, no. Jo, nejspíš. Kam jsi ho poslal? Na zásobovací trasu. Riskantní. Trošku. Kapela je zase pohromadě. Ježiši šéfe, vypadáš jako můj děda. $20, když se narovnáš. Jenom si jen. Když voláš nálet, nejlepší je, že to můžeš dělat v leže, že jo? To jo. Tak nechť válka započne. Zatím čisto, šéfe. Co myslíš? Ježiši, všecky jsme nedostali. Kapitáne, jaký je rozkaz? Kryjte do Stuma, za ním, jděte!
Jdeme! Milo! Můžeš? Teď! Pojď, kurva, sem! Zkus to znova. To je debil. To je debil. No, to už je lepší. To je debil. To je debil. Napadlo mě, že... Když zůstanu s vámi, tak to asi nebudu dlouho naživu. To bylo odvážný, co jste udělal. No, občas musíš vrátit své muže na tu správnou cestu. Co to je, co hraju? Beštoš. Co? Uzbecká hra. Beštoš? Beš. Pět. Toš. Kamenů. Víš, když jsem ovládal Bešam, ženy nenosily závoje, dívky chodily do školy a promítaly se filmy. Razan mi tu zabil rodinu. Snil jsem o tom, že Bešam zase osvobodím, ale teď se mi tam nechce. Velká bolest. Snad ji nikdy nepoznáš. Kapitáne. Jo? Je tu vzkaz ze zajištěný linky od Bowerse, z ministerstva. Jo, přečtu si to pak. No, promiň. Ale píše ti Donald Rumsfeld, to se moc nehodí. Co píše? Kdy zvednete prdel a obsadíte Mazáre. Ježíši Kriste. Víš co, tak mu napiš. Pane, vysvětlím vám situaci v terénu. Píš. Dobře. Radím tady, jak je možné využít jízdu proti tankům T-72, minometům, kulometům. Taktiku zastaralou nejspíš v době vynalezení kulometu Gatling.
Dnes útočili z 10 kusy nábojů do samopalu na muže. Lisa, pojď se podívat. Snajpři neměli ani 100 nábojů, málo vody a málo jídla. Je to dobře napsaný. To nepsal Hal. Viděli jsme, jak jízda útočí na opěrné body Talibánu. Poslední kilometry v palbě minometů, děl a snajprů. To psal Mitch. Kam přijdu, tam mi civilisté i místní vojáci říkají, jak jsou rádi, že USA přišli a vyjadřují naději, že po odchodu Talibánu bude Afghánistán lepší. Charlie 595. Schoz dobrej. Trefili jsme jejich postavení, skladiště zbraní zničeno. Čekejte na podrobnější zprávu. Takže vezmeš granát a hodíš ho? No, tohle ti snad na chvíli vydrží. Ty zavolej sem, Miče. Kapitáne? Jo? Pojď sem, prosím. Dobrý? Jo. Takže jako oštěpem. No, tak co? Jo, dobrý. Udělal jsi už s Dostumem nějaký pokrok? Jo, je to dobrý. Až to skončí, najmeme si spolu byt. No, nenuť mě se smát. Dobrý, že máš smysl pro humor. Mám špatný zprávy. Co? Naše velení poslalo oddíl 555 k Atově milici. Generál Atta, Dostumův soupeř? Myslíš si, že na dobití Mazáre Šarif má lepší pozici? Nevěří, že projdeme průsmykem. Ale tohle je konec, ale. Až se Dostum o Atovi dozví, tak na Talibán zapomene. Možná. Asi bych chtěl zrušit tábor, kdybys musel rychle zmizet. Ale ber to takhle. Máš ten nejdůležitější diplomatický úkol ve svobodném světě. Udržet Severní alianci pokupě. No konečně, mám těsnej hlad. Salam aleikum. Habíbe? O? Řekni mu, že koupím ovci. Pechoje jak to do Svandachara. Vigo Spandol Rušinia. Říká, že neprodává. Všecko se dá koupit. Tak mu řekni, že mu dáme $50. Má 50 dolar, ber jako Svand Mek. Pechoj, donej 50. Mazak Mekoni? Říká, že prodá za 500. Dále. Jakou má cenu? 100. Tak jo. $300. Ano? Jo? Ten sráč by měl prodávat zbraně. Tak jo. Skvělý budou řízky. Omodovaš, Tešeku. Je velký den, příteli. Talibán se stáhl, hlídá průsmyk. Ráno se můžeme přesunout sem. Když to zítra vyjde, můžeme je zahnat až do Mazáre. Zítra se všechno rozhodne. Chci vám popsat jednu akci, kterou zítra podnikneme. Je tu ještě jeden tým jako můj a poslali ho ke generálu Atovi. Postupují do Mazáre od jeho východu. Sever dali Atovi. Pro USA jste všichni Severní aliance. USA mi říká, kdo je Severní aliance? Jestli bude Ata v Mazáre první... Bombardovat nebudeme. Můžete s Atou válčit o sever. Náš úkol se nezměnil. Pronikneme přes průsmyk do města. Ten průsmyk je 2 kilometry dlouhý. Razanta má svoje nejlepší zbraně. Kulomety, minomety, tanky. A tady
je brigáda 055, cizí bojovníci, Al-Kaida, ti se nevzdají. To raději zemřou. Mí muži nesmí zemřít, aby byl Ata v Mazáre první. Není to jenom vaše válka, generále. Vaše i moje země ztratili tisíce lidí. Ukážu vám, jak se to dá udělat, ano? Vlákali jsme je do tohoto průsmyku. Na obě křídla postavím své muže a kanion zničí naše letecká podpora. Už jsem tam poslal Dillera, přeruším zásobování a taky možnost ústupu. Pak vy a já zaútočíme průsmykem a přímým náporem udeříme na hlavní síly. Ale Ata nesmí být v Mazáre dřív. Dovedu tam své muže s vámi i bez vás. Ale beze mě a mých mužů je vás jen 12. Všichni zemřete. Hodně štěstí. Krucinál! Vy jste příšerný. Ukázal jste mi, kde zemřela vaše rodina. Ukázal jste mi peklo, který tam Razan a jeho armáda rozpoutali. A teď se handrkujete o území. Vykládal jste mi o srdci bojovníka. Nejste bojovník, jste jenom diktátor. Jo, jenom pryč. Jděte. My neodejdeme jako vy, generále. Nevypadáš veselé. Dostum to podle mě zabalil. Jak to myslíš, zabalil? A nechce jít do bitvy, která umožní jeho rivalovi dobit město. Tak to se moc nepředved. Vede tady víc než jednu válku. Musíme hrát s tím, co nám dali. A nemůžeš s ním ještě promluvit. Stalo se. Odešel. Vzal si většinu svých lidí a šli. Nebudu vám lhát, hoši. Je možný, že se z toho nedostaneme. Krucinál takhle blízko. Mohli jsme vyhnat Al-Kaidu z Afghánistánu. Takovou šanci už mít nebudeme. Ale když skončíme, tak se to, co se stalo, doma stane znova. A zase. Rozhodněte se každý sám. Já jdu. Půjdeme do všeho. S ním i bez něj. Ser na něj. Víš, už jsme tady. Dobře. Ráno vyrazíme. Vemte sebou, co zbylo ze stráží. A v noci se vyspěte. Zítra se to všechno rozhodne. Spencer Black. Požádejte o nálety od západního křídla. Milo Jackson a Essex půjdou na západní křídlo nepřítele tady. Diller, Koffer a Bennett pokryjí severní křídlo a pokusí se blokovat posily z Mazáre. Falls a Michael skryjte Jonese a mě před snajpry z jižního křídla. Tak a teď to bude zajímavý. Dobrý, Verne. Jo. Kdo by vyhrál rvačku? Královna Alžběta nebo Tečerová? Ježíši, Folsi, kde jsi vzal tu kravinu? V hlubinách svý brilantní mysli. Vidíš to, šéfe? Folsi, našel nás průzkum. Moje 2 hodiny. Vidím. Mám ho. 650 jardů. Trochu doleva. Slušný. Koffer, si připrav vysílačku. 10 minut. Máš 5. Jdej, Zika. 5 minut. Dostum nic, co? K2 tady 595 Delta, příjem. Ať se připraví sanita, příjem. Rozumím.
Sakra. Tak co, Jay? Jsme na správném místě. Kurva, těch je tam nejméně 15 000. Spencer, tady Alfa, jsme na místě. Začni označovat vhodný cíle. Největší děla napřed. Největší dělo jsem já. Dealere, vítej zpátky, jaký byl výlet. Jo, mám se skvěle. Asi si to tady zamluvím na léto. Jdeme na věc, hoši. Dávejte pozor. Dobrý, můžeme. Jo, dobrý. Ty, Jay? Co? Brigáda 055, Al-Qaida. Pustíme je ještě dál, ne? Dobře, jasný. Viper 47, tady pravo 595. Laser označuje cíl 38.65. Cíl, tanky v terénu. Pěkná rána, šéfe. Uhu. Tak jaký to je? Tak bravo, zásah. Přeneste cíl 500 metrů jižně. Příjem. Viper 47, nový cíl. Skupina vojáků v terénu. Schoz 500 metrů východně. Šéfe, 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 šéfe. Jak nás našli? Co to dělají? Fajn, nekonin, oba na boši. Vzdávaj se? Nebo je to jenom trik? Mějte prsty na spoušti. Gap nazanem. Co chceš dělat? Šur nachodem, gap nazanem, doktor. To bylo. Alfa 595, tady pravo 595, máme tady problém. Několik nepřátelských bojovníků se chce vzdát na naší pozici. Co tě bylo? Bravo, rozumím. Po zadržení podejte zprávu, příjem. Flash 2-1, tady 595 Charlie. Žádám okamžitě. Musíme zapojit anténu, sakra! Mají BM-21 a jedou do průsmyku. Bolo, čur nahore. Chcete se vzdát? Rozumíte? Ne, jen... Stůjte. Zastavte se. Jestli se chcete vzdát, zůstaňte stát. Stát. Tak. Mozan Bush! Dobrý. Musíme je všechny prohledat. Postupně. Slyšíš mě? Dobře. Jo. Opatrně. Bomba! Ale, sakra, ale, bože,
Ale no tak co je? Ale... Sakra. To ne, ne. Ale... Tak se prober, no tak. Ne, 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 ne. Ne, ne. Ale tak sakra. Kamaráde, prober se. Všem stanicím, bravo zasaženo. Je to vážný? Chci tady okamžitě sanitu. Už je volám. Násprav to. Pane, lepší pozdě než nikdy. Tak jdeme. A co teď? Jo, dobrý. Alfa tady, Charlie. Slyšíte mě? Jo, mluv. V průsmyku je BM-21, mají rakety. Sakra. Zajída! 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 To kurva je! Co je se Spencerem? Vážný zranění hrudníku, moc času nemá. Můžeme? 3, 2, 1, teď! Jdeme! Klid! Hele, pojď. Jdeme, hoši, jdeme. Zalez. Si zaměříš to BM-21? Nemůžu! Couvneme? Jo, ke koním, rychle! Běž! Poslouchej mě, Talibán se k vám dostane dřív než sanita. Dej to Spencerovi na ucho! Pokračujte. To víš, vezmeme tě vzduchem na druhou stranu průsmyku, na cestu do Mazáre. Jinudy to nejde. Domů nás dostane jen vítězství. Musíš vydržet, příteli. To vyrazí! Srša! Bude raket čeridí. Už omadají. Čtyři, upravte cíl, 2-0 metrů západně, rozumíte? Příjem! Rozumím, 5-9-5, ale nemáme svolení mířit blízko k vám. Jsou pořád blíž! 4-6-4, žádám schod, těsné blízkosti! Rozumím, v blízkosti 20 vteřin. Musíme vypadnout! Jdeme! Whoa!
Sergeant! Askar, Sergeant! Sexy! Jackson! Kurva. Radíme. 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 Majo! No tak, Radíme. Dělej, no tak, no tak. No tak. Dobrý. Pomoz Jacksonovi. Ne. Pomoz Jacksonovi. Jackson. Stan. Dělej. No tak. Musíme jít. Dobrý. Dobrý. Nadžíme. No tak, něco řekni, dělej. Musíme jít, musíme jít. Šéfe, nemáme spojení se Sexem. Zkoušej to. Když nezničíme to BM-21, tohle všechno skončí. Střílí salvu 40 raket, chápeš? 40. A pak 2 minuty nabíjí. Opakuj to. 2 minuty. Tolik času máme na útok na jejich pozici, ale musíme blíž. A vydržet, dokud nezastaví na nabití. Základna K2, tady Alfa. Přední části překračují červenou linii. Očekáváme velké ztráty. Это сумма.
39. Teď bude nabíjet. Máme na to. Kapitáne! Teď máme šanci, tak jdeme! Kde je dealer? Přesouvá se k nám. Vrtulník za 2 minuty. Rozumím. Místo pro přistání označí dýmovnice.
Odveďte někam ty koně, letí sem vrtulník! Jak je na tom? Potřebuju ten vrtulník, ale hned. No jasně, už letí. Vrtulník se blíží, Jonesy, hoď dýmovnici! Dobrý, za chvíli jsou tady. Musíš to vydržet. Dostali jsme je. Ale to víš, napráskali jsme jim. Hele, hlavně to vydrž, nesmíš nás opustit. Přikryjte ho rychle. Tak můžeme! 3, 2, 1, teď! Viděl jste někdo do Stuma? Letadlo hlásí úplný ústup. A průsmyk je volný. A taky odcházejí z bazáre. Vidí ten průzkum někde Atovu milici? Jo. Blíží se od východu. Do Stum půjde po Atovi. Jestli se aliance rozpadne, tohle všechno půjde do háje. Musíme se k do Stumu vyrostat dřív. Na mazáre. Tak jdeme. Generále, počkejte. Generále a to. Dnes mu ještě město nechám. A zítra se uvidí. Správné rozhodnutí. Správné? Tady nic takového není. Je to Afghánistán. Je to hřbitov mnoha impérií. Dnes jsi přítel a zítra budeš nepřítel. A s vámi to bude stejně. Amerika se tu stane jenom dalším kmenem. Odejdete a budete zbabělci. Zůstanete a budete nepřátelé. Ale ty vždycky budeš mým bratrem. Až vstoupím do města, vstyčím tvoji vlajku. Město je vaše, vstyčte svou. Tu máš. Mám ho vždy u sebe. Teď je tvůj. Děkuju. Barane. Poslyš. Dík, že jsi mě hlídal.
Začni brečet a všem to řeknu. Radši drž hubu, jo? Vítám vás. Změnil jsi místo odchodu? Jo, aby si nemusel jít daleko. Říkám si, že mě z toho ani nebolí kolena. Vypadají dobře. Dík. Byl jsi u doktora? Jo. Příjemný, ne? Co, sednout si? Paráda. Ne, myslím něco dodělat. Jo. To jo. Vyhraná bitva, ne? Teď ještě válka. Jo, to není na nás. To už naše práce není. Jo. Kam nás pošleš teď? Pošlu vás domů. Tam s tebou jdu. Jdu s tebou všude. Díky bohu za to. Spencer? Je stabilní, už letí do Německa. Odvezli jste ho včas. Držíte slovo? Ano, pane. Medi, pojď sem. Hele, Vánoce jsou dřív. Tati! Like a river flows to the ocean deep.
It goes on and on, bound to forever, even when we're gone. It goes on and on, we'll be together at the rising of the dawn. It goes on. Your mind's on the loose, slowly wearing out like a faded old tattoo. When the days all look the same, when that lonely wind keeps singing, only you can ease the pain. That's the kind of bond that you can't break, like looking up at all the stars in space. It goes on and on, bound to forever, even when we're gone. It goes on and on, we'll be together at the rising of the dawn. It goes on, digging through the sands of time to find a way back home. To know I'm not alone, we're stronger than the bonds of blood. Even on the darkest days, together through the valley of the gun. It goes on and on, bound to forever, even when we're gone. It goes on and on and on, we'll be together at the rising of the dawn. We'll be together at the rising of the dawn. V českém znění Martin Sobotka, Martin Zahálka, Zdeněk Mariška, Pavel Vondra, Bohdan Tůma, Marek Holý, Petr Gelnar, Jakub Sajc, Pavel Šrom, Jiří Valšuba, Marek Libert, Ivo Hrbáč, Tomáš Juřička, Svatopluk Šuler, Kristýna Jelínková, Rudolf Kubík a další. Překlad Vladimír Fuxa. Zvuk Jaroslav Novák. Produkce Jan Junek. Dialogy a režie Magda Lancmanová. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2019.